Ale pozor, on ten Ozone, myslím, taky byl naskriptovaný, že chcípl až... Až teďka, nemohl chcípnout dřív. Myslím, i ten druhý, nakonec prostě nás moc nezbude. Možná snad dokonce jenom já s Ghostem. Ale netuším. Kde to bouchlo? A, super deli. Nejhorší, že oni mají flashy. Flashe. Oni budou hodně používat flashbangy. A to je prostě smrt úplně. West? To je zde. West je tam. Teď nevím kudy, spíš jakože ze zadu, že jo? Tak to jdu tam. No. Wow. Tohle je dobrá zbraně, kdybych z něho uměl, ty vole. Oni jdou budou ze spodu. Flash? Jo, byl to flash. Já budu asi takhle, takhle se mi to zdá úplně nejlepší. Zatím myslím, že si nevedeme úplně špatně. Nice. Wow. What? Jo, on tam leží, vole, s boukačkou a trefuje mě na 30 metrů. Polmrtvej a úplně v klidu. No, nesmíme to nechat zničit, jo, to pacha na to. Ale takhle si myslím, že to mám docela počekovat, jak chytejte. Tak teď jsme přišli ještě o podporu od sniperů. Kteří nám nejspíš stejně moc nepodporovali. A já jsem bez munice, co? Ukáž? Kde má minuci? Munici. Minuci. Lol. Pustem! VT! Normálně! Co to zas bylo? Za bugenzí byte. No tady se mi to líbí, tady se to... Letí u další. Říkám, tady bude problém s municí nakonec. Dobrý. Kolik jde dát? 1200 už stáhnut, 1300. Jde to docela rychle, takový net bych chtěl, ty vole. Tam mají porna nastahováno, vole. V HDčku, nebo nevím, co tam mají tak velkým. Dobrý, dobrý, dobrý. To není úplně failovací, já nechci chcípnout, fakt moje oblíbená mise a nechci si to tady pokazit. Třista nábojů. Tak to je luxus. No tak, 1700, 1800. Teď to jede nádherně. Výborně. Přijdu od tam. 2000, výborně. Nice. Už! Tak, teďka bude útok, teda úprk. Musíme zmiznout. Což nebude vůbec easy, dámy a pánové. Vůbec ne. Dělejte! Tady je pedrsná hudba, myslím. Oh. No tak. Probuch, mám to na regulár, tak... Ježíš, on vole přes ten... Kdyby jsi do něho kopl, tak to... Ježíš Maria. Nechci chcípnout teď. Kde je ten Ghost? Jo, už jdou. A za ním má taková armáda, vole. Tak pojďme. Dobře on, dobře on. Už jsme jenom s Ghostem, ty vole. Tak a teď jdeme prostě na LZ, neboli... Landing Zone, nebo jak se to jmenuje. Asi jo, a tady jsou taky. Překvapivě. Všichni mají plný pytle granátů, vole, ale dali jsme, dobře. Tak a jsme zde, dámy a pánové. Ovšem, pod palbou... z těch, jak se to jmenuje. Wow! Dělej! Tak tamhle už je náš.
Tak tohle je doufám cutscéna už. Jo. Zbyli jsme z celý tyhle skupiny Task Force jenom s Roachem. Nevím, kde jsem vzal kalák, to tady asi z někoho spadlo. A dámy a pánové, čeká nás. Jo, tady je minigun, teda minigun. Prostě s miniganem střílí, to už je náš. Jsem těžce poraněn, vidíte. Prostě Ghost největší frajer, vole. Tady je pan generál Shepard. Já nebudu vůbec spoilerovat. Tohle říkám fakt hodně drsnej okamžik. A prostě, když jsem to hrál poprvé, jak jsem z toho byl tak prostě nasraný. Takže generál Shepard chtěl zahladit nějaký svoje stopy nakonec. A normálně nás takhle jakože sejmul. A toto je konec kapitoly za seržanta Garyho Roacha Sandersna i za Ghosta. Slyšíte teďka Price, který říká, který se s náma spojuje a říká, že je pod útokem Shepardových mužů a ať mu nevěříme. To znamená, že to přišlo hodně pozdě. Takže já se s vámi tímto loučím. Zbývají nám poslední, myslím, dvě mise dokonce. Takže čaute lidi. A tebe zmrde zabiju. Kokot, vole, máváš z rukou. Zkrátka zdarec lidi.